Okay, I need to say that, but you don't knock an altar back, okay. Máme tady tento častek, máme oči. Je to ale, no to jsem si ale prýně, ale to zaštit musí. Takže tady máme. 1,47,40 0,50 2,8 jsme zajeli ten čas, pak jsme zajeli 0,53 40 450, pak jsme jeli přes 50, 70, 14 čas, pak jsme ho zajeli za takových 0,49, 90, 52, pak jsme ho zajeli jakoby 52, 80, 90, 96, pak jsme museli zajet ten čas 47, 0, 56. Potom jsme to museli zajet za 7,47, to jsme říkali, že jo, to jsme říkali. Pak jsme to museli zajet za 47, to jo, to jsme říkali, pardon. Pak jsme to zajeli za 48, 50, 91 minut. No a jako dobrý čas byl 46 466, protože já vám to takhle řeknu, já jsem totiž jak já jsem si všiml, že já jsem tam neměl ty rukavice, takže jsem musel jakoby zastavit, dát si rukavice a zase pokračovat v jízdě, takže to je takový jakoby menší video, protože teďka jsem jakoby nějaký nemocnej. Takže si to takhle koukneme. Takové kolo, počkej. Pořadí v závodním kole. Jedno kolo bylo nejlepší čas 0,46,6, to je, jo, to bylo to 9. kolo, jasně, to bylo to, jo, to bylo to poslední, tady, počkej, průměrná rychlost 17,86, průměrný čas 0,56,42, takže čau.